Takže čau lidi, vítám vás u takovým dodatkovým videu Minecraftu 1.7.2 a v tomto videu si ukážeme Minecraft 1.7.2, co bude nového, teda co je nového, už to vyšlo. Takže prvá nastavení, dáme nastavení, music sounds, tu si můžete nastavit všelijaký zvuky, jak chcete. Pak tu máme video setting, tu si můžete nastavit úplně jiné nastavení, tu máme, můžete ještě dolů. Ty máte místo chunk, tu máte, teda místo normální render distance, tu máte chunky, kolik uvidíte, nechám to na 5. Tu máte performance, FPS, dáme do nejvyšší, že chceme hodně FPS a tu už můžeme nechat tak, jak to je. Pak tady máme jazyky, ty jsou stejný, pak toto, jo, toto je texture pack, toto necháme taky stejný. Teď se to laglo, ne, dobrý. Super secret setting, to tím si měníte úplně, to je taky dobrý, měníte si tím Minecraft jako vzhled a jako uvidíte, je to úplně nový, je to luxusní teda, já zkoušet nebudu, protože se mě pak to laguje a nechci riskovat. Pak tu máme control, to je nastavení myslím, jo, to je nastavení, to s tím necháme stejný. Multiplayer setting, taky úplně jináčí, můžete nastavit podle sebe. Potom máme snoop setting, jo, tak to už je nějaké nastavení, to nevím. A teď už si myslím, že můžeme jít rovnou do hry. Jo, ještě je tady novinka u serveru, že tady takový obrázek, ale to nevím, jestli tady nemá jenom ten server, protože jináčí nejede. A dáme už single player a dáme create new world. Tu máte game mode, survival, hardcore, creative, survival, dáme si creative, more world options, no nevím jak se to čte. Tu máme, jestli chceme ty, domy, z vesnice atd. Pak jestli chceme bonusovou chest, jako jestli chceme cheaty, takže dáme on, protože je toto jenom na zkoušku, world type, default, potom máme dokonalou rovinu, a pak to máme large biome. Pak mám to tady nový, myslím, to nevím co je. Jo, toto je, no můžu vám to ukázat, ale ukážu vám to, mám to tady, ukážu vám to, co to je. Je tady hodně nových biomů a všechny vám neukážu, protože je tady fakt moc. Když tak vám je ukážu, počkejte, můžu vám je ukázat tak, že, no na webu vám je můžu ukázat. Tuto, neslabím zvuky jenom, teda muziku. Tak, toto je jílový biom, taky novej. Jílový biom je novej. No, nachází se těžko, ale já jsem měl seed, takže jsem se rovnou semka hodil. A toto je taky další nový biom, když máme F3, tu máme bridge, no prostě břízový forest. Jsou tu jenom břízy. No ale já vám ukážu, co tady nového a biomy vám ukážu na webu. Protože těch biomů je tady opravdu moc a hledal bych to přes hodinu, takže to nechci teď hledat. Jo a tu máte achievementy, se vám píšou do chatu a když vletíte do vzduchu, tak sledujte. Udělá to takové prach. Taky dobrý a už jdeme na to. Takže je tu nový dřevo, akácia a dark oak wood, to je, ne. Tutok a... Teďka vůbec nevím, kde to je, nevidím to. No prostě, tento sapling patří k témuto. Počkejte, a k... A co? Jo, tady. Toto jsou nový dřeva. Jsem vám za lagy. Toto jsou dva druhý nový dřeva. Toto se vyskytuje v savaně. Je tady savana, taky nové biom. A pak toto se vyskytuje v hustých lesích, které jsou hodně hustý. Jako hustý, jako hustý. Že jsou je nepřístupné jako těžko. Kmeny jsou tam 2x2, myslím. A i víc. A potom tu máme barevné sklo. To je toto.
všechny barvy. Tady všechny barvy toho skla. Máme těch nových bloků, máme aj slabý, schody a pak tu máme nějaké nové LED, tu je. Nevím, čím je rozdíl, ale je novej. A potom kytičky. Kytiček je tu opravdu hodně. Jo, a ještě je tady, jsou tady aj glass paneny. Ty skla barevný. Kytiček je tu poený, rouge bush, nebo jak se čte, lark fern, double, no, vysoká tráva, pak lilac, no to nevím, co je, to je slunečnice. Potom máme ox days, no prostě tady máme tulipány a nějaký plno nový kytíček a dva nový stromy. V restonu nemáme nic, tu máme nějaký nic nemáme, tu taky ne, tu máme myslím taky nic novýho. Je, na, je nějaký elík, že teď nevím, jak, jak vypadá. Ale zkusím ho najít. Jo, tady. Water. Jo, to je on. No, já vám to hned ukážu. Já si dám game mode. 1, ne, 0. Mluvám se. A to je, že pod vodou máte nekonečný kyslík, takže až po dobu, to je nějaké bug, protože to nějak blbne. Po dobu 8 minut. Jdeme si zpátky mod 1 a neubývá to, je to v pohodě. A potom tu máme nový, no ten jeden elík máme novej. Potom je zlepšení rybaření, je lepší rybaření, to vám hned můžu ukázat. Lure 2 je nové enchant a tutok. Vám to hned ukážu. Tak. Můžete chytit více předmětů, například boty a takový ty kravy. Můžete si lančovat to, prostě to. Já jsem nikdy nerybařil, takže se omlouvám, že nemám ty zkušenosti. No a... A ještě jsou bublinky ve vodě, by měly být teda. Počkejte. Smluvám za lagy, no ale nemůžu za to. No prostě, vám to ukážu. Můžete chytit clownfish, pak tuto, to je jedovatá ryba, potom... ne, to je opečená. Pak tutok, no, to je taky opečená. Jo, ale ta je taky nová, bych řekl. Prostě můžete toho chytit víc než normálně. A teďka vám ukážu další biom, které tady myslím, že mám. Chvilku počkáme. Jo, toto jsou ty... To je tady toto. Přidáme. Amplified. Tak toto je pro... Je to pro silný počítače, ale mě to jede, takže jsou v pohodě. Když nenatáčím, bez, je to bez lagu, takže v pohodě. A jak to z názvu vyplývá, tak to jsou takový obří skale, které jsou tady všude možně. Teče po nich láva, takový kraviny. A vyletím úplně na vrch a ukážu vám, co je jako novinka. Je to opravdu vysoký. Teď jsme ve výšce 190. Už 200. Je to, že ve výšce nevím kolik, ale se tam dělá sníh, takže už je to jako kdyby skutečný. Prostě se tam dělá sníh, a i když to není sněžné biom. Tak, a platím. Těchto skál, to jsou obří skály tady. Jsem objevil včera. Tak projížděl a... Jo, a tu máme už savanu. Tady rostou ty stromy na savaně. Tohle je savana. Ta se mně hodně líbí, ta se povedla. Hlavně to dřevo se tam pěkně hodí. Je to hezká savana. Ukážu vám ještě něco, jestli něco mám.
No nemám, takže teďka se pojďme pát na web a já se vám za chvilku ohlásím, takže zatím. Takže jsem zpět, ale nenašel jsem všechny biomy, našel jsem jenom tyhle. Toto je, myslím, že. No, to je ten biom, jak jsou ty stromy 2x2, a tohle jsou útesy, myslím. Jo, určitě to jsou útesy a. No, to jsou útesy a jenom se kuchnu, jestli tady nenadu ještě náhodou něco. No ale prostě nikde tady nejsou screeny. Zkusím na Google ještě. Třeba tady něco bude. Jo, takže první tady máme jílovej biom. Toto je jílovej. Pak tu máme. Toto je ledovej. Toto je ledovej biom. Toto je ta savana. Jak jste to co viděli ve videu. Potom. Toto je pro ty. Jak jsou ty vysoké skály, toto je ono. To je ono. A další tu máme. Prostě já jsem všechny neviděl, takže nemůžu říct, že tam jsou, ale tyhle, co jsem ukázal, tam určitě jsou. Určitě. No ale, tak to už bude asi všecko a když to napište do komentářů, co byste chtěli natočit, jaký je plugin, nebo co byste chtěli natočit, a já to popřípadě natočím a to už bude z tohohle dílu asi všecko, takže čau.